Ahoj, opět se hlásí doktor s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns a DLC Deadlands. A tady je situace velmi kritická. Páni nás masakrovali, opravdu jediná zeď nás držela od konce. A tam byl člověk. Ne, to byla slepice. A ne, je tady člověk. Schovává se. Potřebujeme každého človíčka. No a to bylo velmi těsné. To bylo velmi těsné. Vůbec se mi nelíbilo, jak moc těsné to bylo. Ježiš, tady lidí. OK, máme tady lidi aspoň. Dobrá, nějaký. No, když jim dám všechny peníze, který mám. Sakra. Když jim dám všechny peníze, který mám, tak si pak nekoupím... Lučišníky do prčic, musíme koupit, vybrat prachy. Ještě jsem uložil nějaký peníze. No, tady je lučišník jeden, ten by mohl mít nějaký penízky. Ok, jeden lučišník. A tady jsou penízky, výborně. Sem. Rozhodně potřebujeme katapult, který se mi tady postavil někde? Nepostavil, on se zboural, postavil se místo toho kopíník. To je výborný. Bankéři, kde seš? Ježíš, hele, luky tu máme, to je dobrý. Bankéři, pojď sem, naval prachy. Teď tě nezbytně nutně potřebuju. Počkej, tady je taky zbouraná zeď vlastně. Oh, shit, ok, to musím nějaký postavit tady. A je tady ještě jedna zbouraná zeď někde? Tady je ještě zbouraná zeď a tady máme, my máme vlastně ty farmy, ježíš. Maria Sláva. Děkuji, pojď sem. To je moc. To je moc a bude to chtít lučišníky, spoustu lučišníků, máme spoustu lidí, to je fajn, to je pozitivní. Hele, už jsou naverbovaný. Další, pocem. Jeden, dva, tři, čtyři, bum, jednoho stavaře rozhodně. Tak, nelíbí se mi to, že se mi nepostavil ten katapult, to je blbý, kopíníky nějaký taky. Jednoho, dva klidně, pojďme sem. Tak, tihle stavaři by mohli zatím upgradeovat tuhle zeď, to by bylo dobré. Vy máte určitě nějaký prašule, nemáte, ok, no, nic. Jak jsme chudí zase, já už utočej, já tady fakt nemám žádný lidi, ty bláho, tady je minimum lidí, no. Hej, a kde je zbytek těch lidí, když já jsem naverboval takový množství lidí? To mi neříkejte, oni ještě nedošli. Nedošli tady. Oni chodí doprava furt. To je. Rychle podpořit naše obránce. Nebo ty lidi nedošli? Jste za blbost. Kde jsou? Tady je pět lučišníků. Ne, jako víc. Oni se schovávají za sebe. Šest možná. Minimálně 6 určitě. Počkej. Oni... Pes neštěká už. Takže bez útoku? Ale štěkal. Možná napravo štěkal. Okej, každopádně jdeme opravovat tu. Dobrý, bez útoku. Je zvláštní, že občas po té vlně je útok a občas není. Nevím, co si o tom myslet. Tady žádná zeď už není. Tady už žádná není. Na opravu. OK, tak musíme stavět novou, zcela novou. No. Tak rychle, jdeme na to. Sem. To chcete říct, že těch pár lidí jsme už jako zaměstnali, nebo? No to není zas tak daleko, fakt že jo? A musím naverbovat všechny. Se nedá nic dělat, se nedá svítit. Tady je teda další zeď. Já potřebuju hlavně tuhle zeď postavit teďka z důvodu katapultu, aby se mi udělal. Protože tam u těch předchozích se mi katapult neudělal. Tady je farma, ale ta farma bude asi zabitá kvůli katapultu. Nevím, jak se to tady postaví, jestli to postaví přesto, ne, nebo kde. Vidíme. Kamenou zeď, šup tam s tím, děkuju. Aby aspoň nějaký peníze máme, to je v pohodě. Ale teda, jako než si troufnu na další portál, tak to bude trvat ještě hodně dlouho teda. To bude trvat ještě hodně dlouho. Ach jo, moje balisty, tyjo, ten únos všech hermitů, to mě...
No to, to budu ještě dlouho naštvaný. A upřímně, já nebudu kupovat toho Hermita tady do té doby, dokud nebudu mít zabezpečenou nějak jako víc obranu. Asi ho koupím těsně před nějakým, před útokem na ten portál. Aby mi ho neunesli. Protože teďka mi ho mohli docela jako snadno uníst, jo. Hele, počkej, tady se udělal, ježiš, on se udělal tady ten. To si děláte sranu, tady se udělal ten katapult. Tak, bankéři, to by nechávám nějaký peníze prostě, protože hold. Proč jste všichni lučištící sem, když tam nikdo nezbývá? Co to je za zeď tady? Já to nemám prachy, okej. Kde jsou farmáři? Jo, až tady? Okej, tam není farmář. Jo, toho mi zabili vlastně, okej. Jaj. Tady myslím, že ten... jak se tomu nadává? Katapult? Ne, katapultu je, výborně. OK. No to už si nechte, víc nechci. Vy tady máte slušnou obranu, vás tady nechám bejt. Hele, tady je zeď ještě. OK, to musíme opravit. A... proč jdete všichni sem do prčic? Jděte taky na druhou stranu, tam nikdo není. A tady další zeď, ježiš, dvě zdi tady musíme udělat. Každá zeď se fakt počítá, ty. Každá zeď je důležitá. Tuhle můžeme upgradeovat, tady je volný stavař. Zvlášť jako ono je pak problém, protože když vám útočí už jako zleva a už jsou na pravý straně, tak ty jednotky se neotočí, že jo, takže to je... To je pak mnohem jednodušší je zmasakrovat. OK, katapult dotlačen. Dobrá. Zase bez útoku, nebo co se děje? V tom snad není žádný systém, nebo já nevím. Já v tom postrádám systém. OK. Já v tom postrádám systém. Pojďme pokácet ještě tenhle strom. Že tady je problém, že když půjdu dál, tak jsem bez tábora. Je zde nějaká mítinka? Je zde nějaká možnost zezadu začít? Oh, drahokamy. Oh, shit. Ty nebudu brát zatím. A portál, OK, fuck. No není prostě, ale i kdyby byla, tak daleko oni nedojdou a nebudou to kácet takhle z druhé strany. Takže moje jediná vlastně možnost je ten tábor zničit. OK. Nebo jít pak z druhé strany, no. Nebo jít z druhé strany a doufat, že tam bude tábor. Nebo jako jít doprava, že jo, a doufat, že tam bude tábor. Hele, tohle musíme ještě upgradeovat, tuhle tu zeď. Tak. Najes se, vyrážíme zase. A ještě koupíme zápalnou tu, protože mi neříkejte, že nikdo neutočí tady. Tady to fakt není ideální na téhle straně, tady to opravdu není ideální, tohle je potřeba upgradeovat, ale na to teďka nejsou peníze. Stavař. Farmáře by to chtělo, ale to nevím, jestli teďka chci plejtvat lidma, když z toho bude těžký nedostatek z těch lidí, když farma jsou peníze. Peníze jsou život. Tohle musíme opravit. Tyhle pumpneme, ty budou mít peněz. Myslím, že docela dost. Nebo rozhodně nemálo. No, teď to povídám. Víc než jsem schopen vzít tady další zeď, ale na to teďka nemáme. Tohle to. A tuhle to teďka neupgradeuju, pač už nemáme stavaře. A
Je pozdě už. Dobrá. Zůstanu tady, na téhle straně. Zůstaneme tady na téhle straně a budeme to tady dál nějak vylepšovat. Jak to tady můžu posunout ještě dál mimochodem? Je tu zeď. Ježíš, ty lužičíci po mně, ty mi budou chtít dát peníze a já nechci vzít. Nemůžu vzít, mám plno. Okay. Tady je obrovská obrana, tady mi přijde být strašně zbytečný, ale potřebuji tady pracovat. Když zůstanu zase na druhé straně, tak bude trvat. Už běžej. Už jdou po nás. Jako zatím tyhle ty denní nebo noční, každonoční útoky nejsou tak hrozný. Ale zatím v pohodě. Dobrá. Já myslím, že dobrý pes, už ne? Vypadá, že už je dobrý. Takže tohle z toho, tuhle zeď rozhodně opravit. Opravit, vylepšit. A my jedeme dál. Tady je tohle. Takže pojďme kácet ty stromy. Můžeme se rozšířit. Dál to nejde dobrý. Ale tamhle je další zeď. Tady je dobrý. Tady se můžeme rozšířovat úplně bez problémů. Dál. Tady je ten strom. Já mám u sebe 4 drahokamy. Já vyzkouším, co to dělá. A shit, já nevím, co to dělá. Počkej, já nemám 4 drahokamy. Mám jenom 3 do prčic. Musíme vzít ten... Jo, tady je ta mítinka, já tady můžu jít zezadu. Ty stromy kácet, ale to bych potřeboval na druhé straně spíš. Mám jenom 3, bych potřeboval otevřít tu truhlu tam. A nebo si vzít od toho, od banky... Od toho z té truhly u lodi. Ten má ještě jeden drahokam, myslím, že... to nemůže být nic špatného, ne? Takový strom. Asi ne. Upřímně mám nutkání se kouknout na Wikipedii, ale ne. Necháme to být. Pojďme dál. Okay. Ta zeď už je doufám hotová. Okay. Dobrý. Maká na tom, dobrá, v pořádku. Oni občas jdou z toho katapultu dělat, pomáhat se stavbou. Ale to jakoby, ta hra je bere jako poslední volbu. Dobrá, to je hotovo. Tak. Tady jsme se rozšířili, takže tady budeme moct postavit další zeď příště. Tady další, takže tady se můžeme posouvat dál a dál a dál, to bude fajn. Tady budeme mít hodně místa a prostoru. Docela bych i postavil zdi, ty bláho. Teda zdi, věže. Mezi tady tím prostorem. Hele, kovář! No tak to je paráda. Bych si tady postavil uprostřed farmy. Jo, protože... Au. Fuck. Protože když na mě takhle budou masakrózně útočit, tak to bude je zpomalovat a bude to zabíjet cestou. Ale zase bere mi to lidi, že jo. Oh, shit. Najez se, tohle se nenají. Ne, doprčí, já potřebuji rychle nalevo. Dělej koňu. Teda to nejsi kůň, ty jsi jelen. Dělej. Já tam nemám ty, já tam nemám bomby zápalný. Prčic. Zase vlna. A to je daleko ještě ta budova tady, takže... Ach jo, to než dokutálej. A tady nikdo není, ty bláho. Tady je pár lůčišníků. Tady se neubráním ani náhodou. Vlně. Já nechápu, proč je tady tak málo lučišníků. Protože tady 4 najednou jenom. Já nevím. To rozdělování těch jednotek úplně pobírám.
Jo, tady jsme prohráli zase na téhle straně, ok. Tady nejsou ani ty kopíníci mimochodem. To je marný tohle, ok. Já jsem koupil 12 lučišníků mimochodem, 12 lučišníků jsem koupil. Třikrát jsem po těch 4 lucích tam dal. A je tady 5 lučišníků tady je. 5 lučišníků, já jich koupil 12. Tady dva, tady jdou prostě dva. Jsi tady jako vycházková chůze. Luky jsou všechny koupé, ano, luky jsou všechny sebraný. Nevím, no, nevím, čím to je. Nevím. Hlavně mě dostanou ty kopíníci, prostě já koupím dva tady a pak tady není ani jeden. A nakonec souboje přiběhne jeden. Ach jo. Tak, dej to sem. Dejte mi nějaký prachy. Já tady naverbu lidi, když už jsem tady. Ten ani nestihl chudák zakokrhat, ten kohout. Tak. Teď je zase unavený. Půjdeme koupit ten strom, ať už to dělá, co to dělá. Půjdeme to koupit. Docela bych rád ty lučišníky tady měl jako ve větším množství, ale to se asi nestane. Tohle to můžeme upgradeovat. Hele, 3 teďka běží, jasně, ve dne tam budou, vole, 10. Ale v noci, když útočí vlna, ne, budeme tam 4. Ale bankéři, ty máš docela dost peněz, pláho. Kde jsi to vzal? Já mám jednoho volného člověka. Dva, ok. Dva volný lidi mám. Možná 3, jestli byl někdo vlevo. A vlastně 2 jsem nový naverboval. Ale to je furt strašně málo, ty. Já nemám zdroj lidí. Zdroj lidí nemám. Peníze by se... Hele, tady je volný stavař, pojď to postavit. Peníze by se hodily, peníze by se rozhodně hodily, ale lidi by se hodili víc tady. Prostě nejsou. Prostě nejsou. No, na ten strom teďka prdíme, pač už je večer, že jo. Co já vím, co se z toho stane. Pojďte, už tady přestaňte, už to padá, už to je. Že to pryč, všechny ty peníze zase. No jasně, já vím, že máš spoustu peněz, ale kámo, děkuju moc. Tak, vemte si to, hlídejte. Tady, ono se to zdá, že tady je spousta jako lidí zase na druhou stranu, já vím, tady je, tady jsou ty dva rytíři, že jo, takže ty mají, sami o sobě mají 8 lučišníků a plus těch lučišníků jsou tady asi 3 nebo 4 koukám. Obyčejný, takže jako ono to tak odpovídá, ale co se neodpovídá je, kde jsou sakra ty lučišníci všichni, který jsem koupil, že jo? Ok, 5 tady je. Já jsem jich koupil takový množství a oni nikde nejsou. No jako technicky, možná vlastně jsou, no. Hele, když je 5 vlevo, 5 vpravo a dva se tak nějak potulujou bezprizorně, tak jo, no, to je 12, to je pravda. Fuck, to je hrozný. Ajajaj. Takže co, bez útoků, nebo pes neštěká? Okay. Vypadá, že nic. Jdeme dále kácet. Tak. Strome. Pojď sem. Co s tebou? Oh, to je kůň. Ah, fuck. To je mount. Yikes. Nic. Ok. Fuck. Co to je za mounta? Co děláš? Jsem si neuvědomil, že jsou vlastně ještě mounti. Počkej, ne, to tímhle sím. Jednorožec, ok. Nějaký černý jednorožec.
Ale ten jako nic nedělá. Ha, ok. Shift nic nedělá. Dobrý. A ještě mi přijde pomalej strašně. Zpátky na Jelena. Já nevím, určitě bude mít asi něco zajímavého. Ale nevím co. Takže to zjistíme třeba později. Zeď. Ne, tohle ne, boha jo. Tohle. Ano, děkuju. Tak. Jsem rád, že jsem utratil 4 drahokamy. Co tady ještě zbývá na odemknutí? Hermit, jasně to máme. Bonus na rytíře. OK, výborně. A tady ten jednorožec, dobrá. Tak jo. Já bych měl začít upřímně pro jistotu asi opravovat loď. Oh. Co kdybych opravil loď? Jel na ostrov nějaký zpátky. To je jedno, dvojku, trojku, čtyřku, to je fuk. Vzal sebou lidi, naverboval lidi, vzal sebou lidi a jel zpátky. Sice ano, ta finanční nákladnost té opravy té lodi je šílená a nemám maják, ale je to způsob, jak získat lidi zase zpátky. To je možnost. Jak to udělat? A docela by se mi i líbila. Přemýšlím nad tím. Upřímně. Takže nejspíš to provedeme. Nejspíš to provedeme, ano. Teď ještě ty, kde má nejvíc lidí. Se budu muset asi podívat na nějaký videa. Starý. Minulý. Z předchozích ostrovů. Kde bylo nejvíc lidí. Tady útočí, ale to je mi jedno. Tady mám spousta. To stejně padá dolů. Tady mám obranu dobrou, to není problém. Pravděpodobně bychom mohli naverbovat. Já tady rozhodně naházím prachy do banky. To musíme uložit, co nejvíc peněz to jde. Tady mám jednoho, dva volný. Farmáře bych ještě jako upřímně asi chtěl. Rytíře možná kupovat nebudu právě kvůli tomu, že je přivezu spíš, si říkám. To by nebylo špatný ten v tom případě. Rozhodně dva lučišníky. Možná tři, ty bláho. A jedou farmáře asi. Tak, šup. A pojďme doleva. Ale zdi jsou upgradeovaný. Jediný upgrade je pomocí Hermita, ale na to asi dlabu teďka. To nemá smysl okupovat. Opravíme loď. Je ta loď na našem území? Není, co? To je blbé. To bych chtěl, aby byla. Jenže když bude, tak se připravím tady o půdu lovnou. Jako ono to je asi jedno, víceméně, že jo. OK, pojďme na to. Pojďme to stavět. Rozhodně budu potřebovat lidi, no. Jdou ty dva z toho katapultu. To vypadá, že šli ti dva z toho, jo, to šli ti dva z toho katapultu, v pořádku. Tady ještě koupíme další soudek, aby tady byl. Výborně, půjdeme vybrat nějaký peníze, tady další stavaři, vy máte nějaký prašulky drobný, že jo. To je krásný. A lučišníci, pojďte sem. Hezky se tady zastavte u mě a vysypte obsah svých peníženek. To je dobrý.
Bankář mi to tam nahází. Krásný. Ještě ti dáme znova. Protože potřebujeme každou korunu a navíc tady ty farmáři mají spoustu, i stavaři mají spoustu, všichni jsou tady, strašně bohatý jsme. Tenhle farmář tady má prachy, bezdomovci tu mají prachy, no bezdomovci, nezaměstnaní. Tady jaký prázdno, tady nic není, tady by se něco hodilo postavit. Ale tady farmáři normálně, zemědělství jak skvětá, to je krásný. Třem trávu, tady není tráva, nikde tamhle je až tráva, okej. Okay. Okej, okay, zastav se, najez se. Kolik máme volných lidí? Vidím jednoho volného člověka, vidím dva volný lidi. Z těch by mohli být tohle. A možná tohle. Stavař bude potřeba. Stavař bude potřeba. Tři vody jdou totiž na lodi, že jo? Tři vody jdou na lodi. Počkáme na vlnu. Počkáme na vlnu. Jste to dostavili nebo nestíháte? Mně přijde, že nestíhají. Doufám, že mi nebudou brát materiál. Ok, počkej, tady potřebujeme peníze dát dolů, protože máme spoustu peněz. Tady potřebujeme taky dolů. Tak, tady si uložím peníze. To je hrozný, hromádky tady. Tak. Už jdou na to. Hele, ještě tady je nějaká větší skupinka lidí. To bychom mohli úplně v klidu ubránit. Dobrá, jasně, jdeme na to. Šup, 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 obrana, obrana, obrana. Zhořej ještě dřív, než vůbec dojdou. Podpoříme útok. Tak, už jsou mrtví. Ještě jeden zbývá, jeden poslední chudák. Tak, výborně. Cool. To je všechno? Ježíš, přestaňte mi házet tolik peněz. To vypadá jako všechno. Pojďte, pojďte. Jdeme, stavíme. Všechno. Co to je 23? Bohaté drahý. To je šíleně drahý. To je nekonečný. Hele, ty peníze, hoši, hoši, já to vidím, vy mi je tady berete, dejte to sem. To je všechno? Asi jo. No tam toho zase tolik jako nebylo. Sud zápalnej potřebujeme. Dej to sem, tak. Doleva hezky a pokračovat ve stavbě lodi. Nuže dobrá tedy. Tak plán je takový asi. Já tady nemám moc sílu na to se tady nějak jako to tady nějak dobývat, že jo. To tady prostě nemáme. Takže já bych to viděl tak, že zajedeme. Kolik stojí ta loď? To stojí tak tři měšce možná, co? Jo, možná i víc než tři měšce. Plný. Že já můžu přijet zpátky s jedním měšcem plným, že jo? Takže jakoby nepřijedu s prázdnou, ale i tak. Já tady nemám prostě zdroj lidí dostatečný na to, abych vybudoval velkou armádu. A jeden prostě takovýhle útok, jak jsme zažili, může velmi taky rychle znamenat buď to konec, anebo mě to může strašně zdržet v té hře, což je problém. Ta loď je skoro hotová, to je super. Tak si právě říkám, že ideální asi stav bude prostě se zbalit, odjet na jiný ostrov, nabrat lidi a vrátit se zpátky s posilama. Vy neříkejte, že to... No proto už je to hotový, ok. Dobrá, já to ještě nebudu spouštět na vodu. Uvidím, co vy na to. Přijde mi to jako... Nepřijde mi to jako špatný nápad takhle. Nevím, jestli to je dobrý nápad, ale rozhodně to není špatný nápad. Každopádně z tohohle videa je to všechno. Vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.